Si rozpustili ty vlasy, protože my potřebujeme udělat pořádnej tady pankáč takovýhle, hele. Takhle budeme dělat. Vlasama, kdo nemůže, může to dělat jenom hlavou. Udějte si trochu místo, holky, tady se stoupněte dozadu úplně, až ať je tady místo, ať se nebouchnete nikdo. A když se bude zpívat refrén, tak budeme pořádně pařit takhle, jo? Protože tahle ta písnička je o tom, jak nám hrozně hrabe, takže to musí na nás být vidět, jo? Tak, teď jsme zamotali vlastně do toho, teď to bude úplně super. Tak, a jdem. Hrabe nám, vždyť je přece pátek, jak by ne, pátek je všech hrabošů svátek. Hrabe, hrabe, hrabe mi, a není to hrabě mi, v hrobě ty jsou uklizený, vystačí si slovou svojí. Taky nerozdechal. Ty to chceš mít rozpuštěný, jo? Tak jo, já ti pomůžu, jo? Pojď. Bezva. Aspoň to bude stát pořádně za to. Tak, máš kapsu? Nemáš. To je úplně dobře, hele, tady ukulele, to je úplně skvělý nástroj, ten se ti vejde všude. A víš, co je dobrý, že třeba na něj můžeš hrát, i když jdeš v autě, tak se ti tam normálně vejde. A ty to máš taky krásný teda, ale no, zase aspoň takhle vynikne krása tvých vlasů, jo? To je dobrý. Wow, to je princezna normálně, to je hustý. Já vás potom nechám zkoušet, jo? Tak. Tak. Můžeme pokračovat? Tak, já myslím, že to stačí. Jdem. Blábolím, chachtám se, takže z toho chrochtám. O Lucku se opírám, na bundu jí slintám. Jsem úplně normální, to je ten den páteční. To nikdo nenatočí, v pondělí totiž zasůčím. Únava působí na závitr mozkový. Čirá kůra mozková kontrolou nezvládá. Únava působí na závitr mozkový. Ten by to taky nerozdejchal. A slzy tečou smíchy, pití zase nosem a důstojnost co kravem. A má s tím někdo problém a dýchat se zasnažím a vyfukuju hladně, vůbec to nepomáhá. Protože mi prostě hrává! Únava působí na závitr mozkový. Šedá kůra mozková kontrolou nezvládá, únava působí na závity mozkový. Paru jo, ten by koukal, ten by to taky nerozdechal. Oh. Ty jo, děcka, to jsme si dali co. O, jsme teda, no, mě taky, ty jo. Tak, ale my jsme se aspoň trochu rozcvičili, protože teďka si dáme poslední písničku, která bude stát nejvíc za tah.